Dámy a pánové, já vás vítám u mýho nového videa. Dneska je 10.9., kdy tohle video natáčím. Jsem po tomhle týdnu totálně unavený, protože jsem byl ve škole. Sice popravdě ještě to byla pohodička, jo? Jako budou horší dny. Ale bylo toho tolik a tolik věcí se mi stalo, že jsem neměl ani čas natáčet videa. Za to se strašně omlouvám. Dneska bych chtěl přetočit tak 3-4 videjka, ať máte aspoň, dejme tomu, něco co sledovat. No a začneme teda rozborem, jelikož vlastně jsem teďka nenatáčel, začal se omlouvám kvůli škole, tak vlastně ještě bych chtěl zmínit, dostal jsem mobil, no mobil, z poloviny jsem se ho koupil já, z poloviny mi ho koupila mamka, protože jsme se na to tak trošku rozdělili peníze, to dává smysl, že jo? No a prostě, jak bych to zhodnotil, dostal jsem Huawei i6, zimskou dvojku, nebo dvojku, prostě dvojka, víte, jak vypadá zimská dvojka. A je to luxusní mobil, mám ho ve zlatý barvě a je to úplně skvělý, má už dost dobrý foťák a i prostě přehrávání videí, já si myslím, že bych možná mohl natačit i vlogy, ale bojím se, že zareagujete na můj obličej velmi hnusně, protože jak bych to řekl, nevypadám jako rozdílný, že nejsem jako nějaký rozdílný člověk, ale lidé hodně posuzují podle toho, jak vypadáte. A ne podle toho, jak se chováte a jak mluvíte. Tím vás posuzují jen podle toho, jak vypadáte, když vypadáš jak šulin, tak si prostě debil. A to je jedno, jestli je s tebou sranda, jestli dokážeš věci chápat, to už je úplně jedno. Jsi prostě debil, protože vypadáš jak debil. Takže budeš debil a to je tak prostě. Proto se bojím, jestli mám natočit vlog, protože mi jasně to budou takový inteligentní, kteří mě budou soudit podle mýho obliče. Což by mě totálně štvalo a k tomu bych nechtěl přestat natáčet, protože už tamhle kanál mám rozjetý. A tak nějak. No takže dneska, abych byl správný, začneme teda rozborem. A bude to rozbor na Fettyho video, což je tak 2 týdny starý. Je to vlastně o tom, jak Češ vlastně mluví v tom videu o tom, že všude se prostě jenom dělají podělání hejty a rozborové videa a takovýhle. Já dělám rozbor jenom na lidi, kteří opravdu dělají totální kraviny. Vis Ikaro, vis Mikro a vis ještě jsem máma. Jo, to jsou jako, to jsou inteligenti, ty vole, to ani neporodí, to ani, ty jste ani nemohli narodit, ty se museli zjevit, ty vole. Že to, tohle, jestli se narodilo, tak nevím, jaká bude naše budoucnost téhle planety a celkově naší republiky, protože jestli se bude víc rodit takých talentovaných lidí, jako je Myša a takový, tak my dlouho nepožijem, to vám říkám. No dobré, já to budu teda pustit, takže pojďme se poslechnout, dám se trošku potichu ještě. No, tolik, by to mohlo stačit. Tak. Všude drama, nic jiného se neděje, kurva. Nic jiného se neděje tady v tom. Nic jiného se neděje tady v tom světě. Tak tady bych to zastavil a chtěl bych říct, že tohle je totální pravda, protože opravdu všude samý drama po celém světě, až to je přes, když se koukneme na to, co se děje v Evropské unii, co se děje v Islámském státu, prostě všude je chaos, jak na YouTube, tak prostě venku prostě, když vylezete ven, tak už i tady jsou problémy prostě, tady máme potkáváte lidi, kteří prostě se na vás dívají divně, máte pocit, že vás chcou zabít, nebo nevím prostě, je to takový divné, já prostě, já se popravdě, já mám to jako naostro, se tyhle doby strašně bojím, já mám to jako moje naostro. Kurva k čemu? Do prdele! Asi tak nějak, jako plno lidí mu vlastně nadávalo pod videem, že strašně tam prostě až moc, že to bral vážně a že až moc to rozebíral a že strašně tam nadával, ale taky prostě Fetty je, on vždycky ve videích nadává, že jo, a logicky prostě tohle je zase věta, kterou prostě musel říct. Já bych řekl taky, prostě svět jde do prdel, nemůžete říct svět jde do háje, to je slabý slovo, prostě to musí říct na ostro, protože prostě v tomhle má Fetty pravdu, prostě náš svět se rozpadá pomalu, ale jistě, ne pomalu, možná i rychle, protože tím, co se tady děje, tak prostě ten svět skončí mnohem dřív, než jsme si mysleli, to si pište normálně, to se normálně vstaťte, že skončí dřív, než vůbec jako jsou odhadované jako počty, jo, protože s tím, jak se chováme k naší zemi, tak se ani nedivme, jak to skončí. Thank you.
2 roky jsem na YouTube! Tohle bylo trošku zbytečný. Si přiznejme zase, to zase bylo zbytečný. 2 roky jsem na YouTube! A i to plácení do toho stolu, to je úplně zbytečný, jako já chápu, že člověk je fakt naštvaný a v tom momentě byl asi hodně fety naštvaný. Každý prostě nějak projevuje svou naštvanost, ale já vždycky natáčím takovýhle videa, až jsem prostě uklidněný. Protože kdybych hnedka potom, co jsem viděl video, se máma natáčel, no to byste neviděli, abych tady normálně rozbil počítač, ty vole, u toho. No to byste, ne, to byste neviděli. Zažil jsem diktáty! Zažil jsem hejt! Zažil jsem strop! Ale to, co se teď kurva děje! Co to kurva je? Mám v píči! Tohle bylo taky zbytečné, jako to grknout si a říct mám v piči, to bylo zbytečný, to úplně, to je škoda, že to tam zbytečně řekl, protože kdyby tyhle ty věci nedělal v tom videu, tak si myslím, že to mám mnohem menší počet dislikeů a víc lidé si to vezmou k srdci, takhle to plno lidí vzalo, víte kam, no. No. Ty grknutí jsou úplně zbytečný, jako grkat ve videu je úplně zbytečný. Top. Hovno, půjdu. Já jsem top! A všichni to vyjou ve svých panicích! Já vím, co je to show, kurva! Popravdě, já když sleduju Fettyho, tak baví mě to, jak to natáčí ty videa. Celkově mě baví, někdy jsem se koukal na těch pár streamů, baví mě to, ale tohle by neměl říkat, protože plno lidí samozřejmě víme, že on to myslel v tom stylu, jakože baví lidi. To je jasný, on ví, že baví lidi, protože to vidí pod těma videama, že jo, pod tím, jak mu, co mu tam píšou, ale říkat to na veřejnost, to takhle, že bavím lidi, prostě kurva, jsem prostě to, jakože já jsem tady, ty jsem top a tohle, to bys neměl říkat, to zní prostě na myšlení a plno lidí s tom, že právě otočit v tom stylu, jsi špatný, takže tohle nedělej, to nedělej. Ale budu poslouchat posranou dáru Pandrasovou a sledovat reakční kanále, je to kus hovna! To má pravdu, že reakční kanály jsou na houby. I já si popravdě můžu považovat za, no ne reakční, ale spíš rozborový kanál, protože už jsem taky rozbory dělal. Ale dělám rozbory fakt na lidi, kteří opravdu na tom YouTube nemají co dělat. Viz Ikaro, to co dělá Ikaro, to prostě, to nepochopíte, jako ty videa, co on natáčí, prostě jak se v nich chová, to je prostě totálně, taky lidé nemají natáčet videa prostě. Jako, já budu teďka možná jako totální kravinu, ale i prostě i ty malí děcka, co mají třeba těch 12 roků a natáčí totální kraviny, tak prostě nedělají také pičoviny, jako to dělá třeba Ikaro, jo. Prostě si koukněte, co Ikaro tam vypouští fotky prostě Kerry Kirsten, které podle všeho asi fakt jsou falešní, bo plno lidí, co jsem se tak s nima i ve škole bavil v té nový, tak říkali, že to podle nich nejsou pravý fotky, že to prostě je upravený, no a tak nějak. Prostě lidi jako TVTwix nebo prostě Ikaro, ale nebo i Sem Máma, to jsou prostě lidi, kteří nemají na YouTube co dělat, protože je určitě, že děcka, nebo hlavně děcka sledují ty videa a oni vidí, jak se ty lidé chovají a bohužel nejhorší, že se snaží chovat jako oni. Oni si prostě berou z nich příklad a pak to tak vypadá, když jdete na ulici prostě. Děcka jsou úplně nevychovaný a moje to nepoberete, co se prostě, já kolikrát jdu prostě po venku a týpek, moje malý kluk, z druhé třídy tam moje řekne prostě pičo a tak. Já nechci být tady prostě, ale názor na kleska, to mám ani vypípávat, to nebudu vypípávat, protože tohle musíte vědět. Jako. Je mi jasný, že plno lidí až vypípnutím nepochopí, co jsem myslel, tak jsem proto radši nechám takhle. Takže prostě já v druhé třídě jsem nejekl jediný z prostě slova, dneska ho prostě ty děcka i první druhé třídě prostě nadávají prostě to. Nepochopíš. Proberte se světe do piči! Nejsem žádný kanál, na který poukážeš jako, že je nejlepší nebo nejslušnější! Nebo že je úplně normální! A lidi jde do píči s tím skurveným dramatem! Jste na hlavu lidi? Mrdá vám už palici u těch choplů? A říkáte, že mě mrdá palici? Vám mrdá palici! Drama, hovna, pomluvy, sračky! Ta nesračka, co dělám já? Má oproti těm vašim sračkám aspoň úroveň! Bavím lidi, vy kundy! Zas v tomhle musím trošku se i trošku Fettyho zastat, že on tam řekl, že taky, že aspoň, že má lepší videa jak prostě ti ostatní.
Prostě, že má lepší videa, co dělají ty reakční. Některé reakční kanály jsou dobré, já třeba popravdě nemám rád, už teďka jsem hodně změnil názor na Pstruha, protože mě naštvalo, já jsem viděl video, než jste se viděli to video o Mad Bros, jak on vlastně tam skládal to Lego, vlastně ten, nevím, jestli byl Prox nebo Premia, ty, já se mi se furt pletou ty jména. Prostě ten, co měl, co má brýle, on prostě dělal, on tam stavil Lego a prostě Pstruh řekl, že ten druhý typek to úplně zabíjí. O dva nebo tři týdny na něho dělal video, že je největší trapák a tak dělá, jo. Čili Pstruh, vlastně Pstruh mění názory, on nejdříve ty lidi má rád, ale pak je nesnáší, takže vlastně on natočí video, jak je miluje a pak nesnáší. On je nejdříve jako super frajerky a pak narazím nadává, prostě. Tohle podle mě youtuber tedy chce jenom nahnat sledovanost a nejde mu o to, aby prostě odhalil, co ty youtuber dělá jako špatného. Jo, když rozebíral video o Gogovi, tak něčem měl i pravdu. I v jiných videích měl pravdu, ale prostě v tomhle mě trošku zklamal, že nejdříve se zastával tamto youtubera a pak do něho jel. To je prostě vidět, že on chce fakt jenom sledovanost a nejde vůbec o to, jestli ten youtuber je v pohodě nebo není. Prostě on jede do každý. On, kdyby byl já hodně známější, vysaďte se, že by i do mě jel, i kdybych mu já nic neudělal, i kdybych já tady cokoliv říkal prostě normálně, tak on by se jinak i do mě jel, nejdřív by mě podporoval a pak by do mě jel. Prostě Pstruh je divný člověk, já vám to řeknu takhle, prostě mění názory ze dne na den, možná i, já nevím, ale prostě mění názory. On nejdřív někoho podporuje a pak ho prostě zhazuje, prostě je klasika. Koho naopak uznávám, tak to je Robin, jestli znáte kanál, co má koule, ten naopak prostě, když toho člověka má rád, tak už ho prostě, tak prostě ho má rád, ne že druhý den řekne, je to největší šulin, ty vole a tohle. A mi se líbilo teďka, jak udělal, taky dělal mimochodem rozbor na Fettyho, to mě docela zklamalo, tam je to pak trošku zklamal, že prostě tam přeskakoval ty scénky, ale třeba to video o Bubble Logi, jak oni tam prostě odhalujou to, co tam je za špatný látky, jak on to o tom mluvil, tak tam naopak jsem se viděl, že fakt je to youtuber, který opravdu to dělá, aby ukázal lidem, co všechno špatného se tady prostě děje a youtuberi to propagujou. Ale opravdu, Struh mě opravdu mrzí a jiný kanály fakt jsou dobrý. Třeba Ducklock nebo Ducklock, já nevím, jak se začte, on fakt natačí velmi dobré videa, dobře to rozebírá, má to hlavu a patu, je to fakt dobrý. Takže některé kanály jsou dobrý. Vybavíte lidi? Taky, ale šíříte jenom nenávist, dvě kundy! Šíříte radost do piči! Proto jste to začali dělat, ne? Nebo proč jste to začali dělat? Aby získali sledovanost, jsou lidé, kteří prostě, tak ti to jako fety, to jsou lidé, kteří prostě chcou jenom získat sledovanost, myslí si, že jsou největší frajeři, nedokážou udělat svoje vlastní normální video, tak prostě sváně háže špínu úplně na všechny youtubery, úplně na ty všechny, i když ti youtubeři jsou celá normální, nechovají se namyšleně, dělají to fakt pro prostě pro fanoušky, tak stejně on ten youtuber se snaží prostě schazovat. A nejvíc, já jsem nejdříve to nebral v potaz, ale teď už to beru v potaz. Nejdřív mě zklamal, když Pstruh řekl, že youtuberi jsou sráči. Ale youtuber je už ten, který natáčí videa nebo dává na YouTube. Protože YouTube je veřejná stránka, kde prostě dáváš videa logicky. Takže prakticky už aj Rytmus nebo Ego, to jsou taky youtuberi, protože dávají písničky na YouTube, chápeš? Prostě, když dáváš videa na YouTube, jsi youtuber. Ano, když ty videa mají kvalitu, ty vole, 280p, má to 1200 dislikeů, 0 nebo nevím, 2 lajky, tak už se jako youtubera považovat nemůžeš, ale říct, youtuberi jsou sráči, když mám 29 000 odběratelů, dejme tomu, jo, přibližně. To je totální pičovina, ale jako pohoda, no. Proč jste začali dělat YouTube? Protože vás ráno baví se vzbudit? A vědět, že děláte něco, co vás baví, plus vás to živí? Není to kurva sen? Není kurva sen dělat pro lidi něco, co je baví a užívat si? To už opravdu nejsme tak dospělí, že si umíte vyřešit věci mezi sebou. Každý ráno se zbudím a každý ráno mě pičovali lidi, že viděj můj posraný ksicht na Prima Cool, ale já teď vidím vaše posraný ksichty na YouTube každý ráno, jak do sebe rejpete hovna, stejně byste si každý měli uklidit před vlastním prahem, protože každý tam máte nasráno. Každý z vás tam máte nasráno. A je mi jedno, jestli na tohle někdo udělá názor, protože já o tom natočím ještě real video, kde se normálně vyjádřím, protože teď mám v hlavě tik, že mám potřebu to říct. Já to dělám proto,
že to miluju, je to můj sen a mám za to peníze a živí mě to. To ale nebude přece motivace pro to dělat videa. Pokud začnete dělat videa fakt jenom pro kliknutí a pro peníze a bude vám jedno, že šíříte jenom pochcaný drama. Tak jste zahodili svůj sen bavit lidi, ale jste jebnutý piče, kteří z toho udělali práci, která vás bude srát a bude vás srát to, co se kolem děje, jste hovnaři. Je mi zle ze všech youtuberů, který tohle dělají a mají potřebu šířit hovna, je mi z toho kurva zle. A já jsem vždycky šířil hovna, nebo jsem někoho pičoval, tak to bylo pro show, nebo protože jsem to sprdele řekl, ale nevěděl jsem v tom nic osobního. Přestaňte řešit osobní sračky na YouTube, no píči! Tohle je přesně ono. Na YouTube se prostě řeší samý osobní věci, jak to je, jak jsme říkali, ty fotky těch youtuberek, jo. Ty druhý, jako ty fotky jsem viděl a jako ano, nemělo by to být, ale prostě stane se, jo. Prostě proč to vytahovat na YouTube, jako. Na YouTube mají být prostě, jak říká ty normální videa, prostě mají se tam hlavně především bavit lidi a ne prostě tam ty vole dávat videa, že tam jsou tam nový fotky youtuberky, tam další nový fotky youtuberky, na další stránce další nový fotky youtuberky. Jako jestli tohle baví lidi, tohle baví jenom totální debily, co nemají vlastně nemají ani holku, nikdy mi nebudou, tak se na tím vyhoní. Jo, což jako, nevím, no. Prostě když už chcete sledovat nějaký nahý fotky, tak si běžte kurně na porno stránky, ty vole, a neházejte to na YouTube. Na to jsou kurně na porno stránky, ty vole, já nevím. Já fakt nerozumím tomu. No a Fety tady zase řekl ještě jednu pravdivou věc, že když to lidé začnou dělat pro peníze, tak už to prostě nebude ono. To je logicky, protože když člověk dělá něco pro peníze, už to nedává tu energii, protože už ho to zaprvé tolik nebaví, už prostě jenom čeká, že z toho vysolí ty prachy, jo. O tom jde. Už mu jedno, jestli fanoušci mu to ocení, už to ani nekomentuje nic, prostě je mu to úplně jedno. Tak prostě, já si myslím, že každý normální člověk to pozná, jestli ten člověk to dělá pro peníze nebo ne. Protože když si pustíš třeba, dejme tomu, od někoho 2 roky starý video, tak tam uvidíš, jak úplně dával vtipy, bavil lidi. Teď pustíš video, kde prostě jenom dělá posraný unboxing, jo, ty vole, a myslíš, že to je strašně vtipný, no prostě pro něho to je jednoduché na komentování, protože unboxing je clickbait jak svině, protože když napíšete pod video unboxing, tak ty vole, každý na to klikne. Takže dáte prostě unboxing, tam uděláte unboxing na Samsung S7 Edge a nazdar. Když si tyhle ty videa nedělal nikdo, dneska skoro už každý kanál vidím, že dělá třeba i za měsíc 5 unboxingů. K čemu tolik unboxingů za měsíc, ty vole, stačí 2-3 unboxingy, nazdar. Ne, ty vole, někteří tam musí 10x ukazovat, co si koupili, ty vole. Prostě to jsou úplně zbytečné videa, nechápu, jak to lidi může bavit, jako. Prostě na co jim to je, aby viděli, jako to potřebují lidé vidět, co si ten typek koupil? Jako, stačí, ty vole, když chcete to vidět, tak si to kupte sami, ne, ty vole. Proč to vidět u youtubera, když si to koupil? Prostě radši to koupím sám, ne? A pohoda. No. Proč to kurva děláte? Neříkám, že já jsem někoho, koho musíte uctívat, ale já chci bavit lidi a já chci rozesmívat. Já jim nechci každý ráno dát video, že někdo je píča. Když sami vy jste píče. Máte potřebu jenom jeden druhý opíčovat, že on každý jste hovno. Každý z vás jste jebnutý hovno, který by si měl uklidit před vlastním prahem, než začne hledat hovna na toho druhýho. Navzájem na sebe táháte hovna, abyste navzájem měli views. Neumíte kurva sami dělat zábavu do píči? Proto tady jste? To je ta vaše zkušenost, tím jste originální všichni, že na někoho táháte lejna? Hovno! To je prostě pravda a řekl to vlastně, teď nevím, kdo to řekl, myslím, že to řekl i Robin, teď jsem jistý. Někdo prostě řekl, že vždycky větší sledovanost má to, když vytahujete na někoho špínu. Proto taky video od TV Twix na Kerry Kirsten mělo tolik sledovanosti, protože lidé, bohužel nerad to říkám, ale lidi rádi si přečtou něco špatného o někom. Prostě jak to je slavný člověk, tak nejraději. Prostě když se napíše někde, dejme tomu, že Leoš Mareš, vole, tam podvedl svoji přítelkyni, tak každý si to rád přečte, každý rád si posmlsne na neštěstí toho člověka. Prostě každý radši najde něco hnusného a úplně odporného, než něco, co prostě má nějakou hlavu a patu, má to kreativitu, má to prostě kvalitu, je to prostě zábavný, ne, radši si každý najde prostě něco, co prostě má člověka jenom pobouřit a má to jenom rozšířit vlastně o něm špínu,
co vlastně on udělal špatně a tak. A takhle prostě to funguje. Prostě když chcete velkou sledovanost, házejte nějakou špínu, podle všeho. Tak to asi prostě funguje. Lidé prostě radši skliknou to, co je špatný, než to, co je dobrý, no. Tak to prostě nějak je, no. Proto taky Miša má taky úspěch, protože natáčí totální hovna. A lidi se to, na to prostě kliknou, no. No, prostě to nepochopíš. Taháte lejna, protože sami nevíte, jak pobavit. Ty lejna lidi zajímají. Přesně tak. Lidi bavijou. Přesně tak. Ale co to z vás dělá? Dělá to z vás lidi? Ne, dělá to z vás příživní. Lejna baví, lejna prostě mají rádi prostě lidi. Oni rádi to vyhledávají takovýhle styl videí. Takže špatně, že jo? Já, kámo, nejsem někdo, kdo má ten práh čistý. A jediný, co na mě máte, je, že jsem tlustej, sprostej a že to dělám pro prachy. Víte co? Myslím, že jsou tady jiní, co to dělají pro prachy. A nejsem slepej. A budu si neskutečně nebo... Všimli jste si té fotky Metadona, prostě... u nich je úplně vidět, že oni jim jde jenom o sledovanost. Prostě Fety to ukázal schválně, jste mrzí mě, že prostě nedal tu fotku, jde trošku blíž dolů. Jako oni ti nic neudělají, protože nezmínil si jeho jméno, neukázal jeho fotku. Ano, zapravda, identita by se neměla ukazovat. Správně podle všeho, jako pokud vím, tak se nesmí prostě ukázat identita jen tak. Ale dneska už se to fakt na YouTube neřeší, dneska už se vidíš, dovolí ukazovat i fotky na HT, jo, skoro. Takže jako už se to neřeší. Takže popravdě moc nemají říct jeho jméno, protože všichni víme, že Mistrový šílenosti to dělá jenom proto, aby lidi provokovali a aby ještě k tomu získali peníze, protože co budeme nalhávat, jejich songy mají sakramentsky velkou sledovanost, že už těch prachů musí být zarobených, jak svině. Neskutečně si vážím lidí, kteří dokážou bavit své fanoušky bez toho, aniž by řečili sračky. A vím, že jsou tady takoví. To je pravda, no. Každému, kdo v této době je jebnutý, pomlouvací, špinavý, hnusný, dokáže si valit svý. A to, že jsem se někdy vyjádřil v komentech a někdo z toho nedělá osobní hovna, je další věc. Vy to potřebujete. Není smutný, že potřebujete ty hovna pro to, abyste měli videa. Je to smutný. A vyjádřím se k tomu ještě jednou a vyjádřím se k tomu ještě líp, protože teď to dělám v afektu. Ale myslím, že jsem řekl všechno skutečný. Uklidte si před vlastním prahem. A dělejte YouTube, od čeho to je. Jasně, jsou tam diktáty, jsou tam, vole, ostudy. Dělejte ostudy. A dělejte je, kurva, sami za sebe, ne? A netahajte špínu na někoho, když víte, že špínu zanechte a máte úplně stejnou. Jste ostuda. Je to ostuda a je mi špatně. A i když jsem sprostej, špinavý YouTuber, který hází čipsy, tak bych tohle nedělal, protože to je ostuda jak píča. Jste ostudníci. A je mi z toho špatně. Už 2 roky si jedu to samý. Tak ještě něco. Snažím bavit lidi a snažím se dělat to svý, pořád stejně. Tak nějak. A každý ráno, co se teďka zbudím, je nějaký trend nebo reakce na YouTube, kde každý na někoho tahá špínu. Já jsem proto teda YouTube nezačal dělat. Já jsem myslel, že YouTube je pro zábavu. Já vím, že je to zábava, že to lidi baví, že na to klikají. A... YouTube je pro zábavu, ale prostě jak jsi říkal prostě předtím v tamtom videu, prostě teďka jak jsi říkal, tak prostě lidi baví sledovat na někoho špínu. Prostě každého zajímá, co ten člověk podělal a co tohle. To prostě vždycky víc zajímá, jak když někdo něco, buď někoho zajímá, jak udělí takovou věc, co teďka lidi nejvíc zajímá. Pokémon Go, prostě potom různá špína na YouTubery, pak rozbory, proto taky natáčím rozbor, že jo, ale rozbor natáčím, protože rozbírám fakt lidi, kteří opravdu na tom YouTube nemají co dělat. To jsou opravdu rakoviny YouTube, to prostě ty vole, to byste nepochopili. Pak ještě trend, pokud budu počítat ještě, vlastně ještě můžeme počítat Minecraft, to je taky trend. A pátý trend je potom holy a tyhle ty další pičovinky, no, unboxingy a tohle prostě. Prostě říkám, YouTube, kdyby nás viděli v Americe, ty vole, doufám, že nám nerozumějí, protože jestli nám někdo rozumí z Ameriky, co natáčíme za hovna, ty vole. Tak no, oni s náma nikdy ani nebudou chtít podepsat žádnou smlouvu, protože my jsme úplně, ty vole, my máme petrapný videa tady. Vys prostě pstruh, nám kazí prostě naši YouTube scénu, už teďka, můžu říct, protože opravdu, no, prostě nevím, no.
Nevím, co si o tom mám myslet. Já jsem opravdu rád, že jsem tento týden, YouTube moc zasledoval, že jsem měl prostě hodně práce, jak to bylo, jak to byla škola, jak to bylo prostě to, že jsem i hrával na mobilu hodně, prostě furt jsem něco robil, že jsem neměl čas se dívat na YouTube nějaký a musel jsem taky prostě sehrávat sešity a tak. Tak jsem rád, že jsem prostě žádný video neviděl od těchto youtuberů, jako to je pstruh a takový. Jsem rád, že jsem od nich ty videa neviděl, protože by mi to jenom ničilo náladu. Takhle se určitě jako lidstvo zlepšíme, no, že budeme jenom, vole, vytahovat hejt a špínu. Přesně tak, to bude horší a horší, prostě tímhle. Pak se nemůžem divit, že lidstvo půjde do sraček, když ve svých půjde, jednách, bohužel půjde. Zvážíte fanoušku, jak vás to baví a najednou vydáte video, který s fanouškama nemá nic společného a chcete si jenom rejpnout do nějakého hovnaře. A je vám jedno, kolik budete mít dislikeů, hlavně, že máte po půl roce 400 000 views na videu, co? To umí každej, vole. To umí každej, úplně každej. Úplně každej to umí. Úplně každej. Nevidím v tom nic originálního a uznávám lidi, kteří mají originální tvorbu a kteří si jedou svý. Nevidím nic originálního, jenom hate, hate, hovna, hate. Hate patří k YouTube. Pičujte, nadávejte, hejtujte. V komentech vyjádřete se real. Ale kurva, dělejte videa, ten do napíš, vy si děláte videa jak SMSky lidi, jak SMSky. Vy si povídáte na YouTube ve videích. Do očí byste si řekli, ahoj, jak se máš? Jste dobří, česká scéna. Nejsem ten, který... To je pravda, prostě plno těch reakčních kanálů, prostě natáčí videa. Nadávají tam na YouTuber, ale přitom všichni víme, že by jim to nehekli do očí. Já kdybych měl tu před sebou i kana, mě by jedno, jestli by mě rozbil držku, mě to úplně jedno. Já prostě bych mu řekl, že je totální kretén. Protože tohle nejsou normální videa. A je mi jedno, jestli je starší nebo mladší ten člověk. Prostě není normální, že prostě celá kluk, jako je Myša, natáčí taky videa. Taký člověk by prostě... V takém věku by neměl ještě natáčet videa. Vůbec kluk v takém věku by vůbec neměl ani vidět se slovo YouTube. To, že některý šestiletý děcka už natáčí videa na YouTube. Jo, kdyby byly ty videa aspoň kvalitní, tak dobrý. Nebudu řešit to, že zní jak malý děcko, bo šestiletá děcka prostě mají taky dětský hlas hodně. Ale když prostě tam úplně se chovají jak dementi, jo. Vy z toho, že mě odebírá jeden šestiletý kluk a natočil video s kamarádem, hráli Five Nights and Freddy's. A on tam prskal do mikrofonu, mikrofon si strkal furt do pusy. Nepřipadne mi to normální, tohle by na YouTube prostě být nemělo. Prostě, ano, čeho je moc, toho je příliš, jak se říká, že jo. Prostě, ano, ne každý je super YouTuber, ale tohle už je fakt moc, prostě, když tam chová, jak člověk, fakt člověk chová jak debil, když i Karo nebo T-Trix, tak prostě to už není normální. Vole, vám tady musí říkat, nebo který je... perfektním příkladem, ale chci jenom udělat tohle. Společně to dotáhneme daleko. Můžeme být na sebe hrdý. Takže, to bychom měli video. No a já jsem mu samozřejmě dal like, protože i přesto, že tu dalo plno lidí dislike, ale plno lidí to dal jen kvůli tomu, že tady... Že tady prostě, kvůli tomu, že tady plno lidí nadává, že je sprostej. Docela se mi líbilo komentář od Mazarínyho, jo? Lazareva, což je člen Replay, pokud se nepletu. Tak pracuje v Replay a dělá recenze. A napsal tu tohle. Král sraček, který přitáhl nejvíc sraček na YouTube. Twitch scénu si teď stěžuje, že se ostatní opovažili si hodit nějakým lanem taky. Nic mě fascinuje stáro lidí tady v komentáři, kteří to nevidí. Jo, Karle, máš pravdu, skvělý příběh, Karle. Mluvíš mi z duše, Karle. Ať vypustí cokoliv z úst, bezmýšlekovitě ho podporujete. Tady se normálně píšou dějiny, to jsou novodobé sekty. Sekty plný nepřemýšlivých lidí, co jdou a udělají vše, co jim jejich idol řekne. Doufám, PS, doufám, jestli si to s Sárou taky vyříkal mezi čtyřma očima, potom co naházela Lejna na všechny okolo, nebo Sára dělala jenom show, a tím pádem je to OK. Tomhle zase, tady tu poslední větu, to se Mazarino zastanu, protože to má pravdu, prostě Sára, neboli holka od Fetyho, rozhazovala všude po YouTube, že všichni mají prostě psi z množírny a házela prostě špínu na všechny YouTubery, až to byl Denis, který je podle mě taky chůl, jo. Ať to byl prostě Gogol, který ho taky už moc nemusím, já prostě už tyhle YouTubery nemusím, protože vím, že už to dělají prostě jenom pro ty posraný peníze.
Pak hodila špínu na Matuše, který ho mám rád. Matuš je podle mě dobrý youtuber a opravdu je vidět, že ho to fakt baví. A prostě házela na ně špínu, že prostě všechny ty psy mají z množírny a tohle. Samozřejmě dneska už každý si bere z množírny, bo to je levnější jak tutulku. A zase tam se musím u Goga zastat, že on fakt tam přišel k těm vratům a tam fakt byli prostě další psy, což byli pode všeho opravdu rodiče od Lily, že od toho psa, co si vlastně oni vzali. No. Ale tady abych se vrátil k Mazarinimu. Ano, popravdě Fetioveda nikdy moc celá smysl nedávali, třeba ovšem ty příběhy, které on udělal, jo. Ty podle mě tak špatný nejsou, ty podle mě mají kvalitu, jsou dobrý, pobaví lidi, jo, když třeba po sobě házel jídlo, to už prostě není úplně v pohodě, ale zase mi se líbil, jaký komentář vždycky u toho házel. Zase vždycky něčím mě v tom nadchl, jo. Třeba něco se mi u toho nelíbilo, a pak mě to zase něčím zlepšil náladu. Třeba když tam prostě po sobě házel tím jídlem, tak ano, nebylo to dobrý, ale potom když třeba, dejme příklad, když dělal, se mi tak, že to byl dort, jak tam říkal, že si vezme žlutý ovoce, jo. To je totálně, to jsem se začal chlamat, protože to prostě jsem v životě neslyšel a znělo to v tom momentě úplně vtipně. Jako ano, ne každý video se mi u Fetyho líbilo, prostě jsou videa, které se mi nelíbily, ale říkal, že to je král největší sraček, jestli tohle je kanál nebo král největší sraček, tak tím pádem se pstruh. To já fakt nevím, ale pstruh je podle mě ještě větší debil a bohužel tak to je. Tak to prostě je. Ale určitě, že lidé mu to dávají strašně hodně lajku, že pro lidi prostě s tím souhlasí. Tady, to bude zase vlna reakcí. Ano, tady vidíš, že prostě ty lidé opravdu nedívají se na to, jak se choval v tom videu. Prostě člověk, když je v afektu, nebo zrovna z ničeho nic to video jde natáčet, bude naštvaný, prostě se takhle chová. Já se taky chovám, když mě fakt něco vytočí úplně totálně, dlouho jsem nasraný. A pak se už druhý den to beru normálně a už to rozebírám normálně. Já jsem taky. Říkal jsem si ten den, jak jsem to video viděl, že bych mohl to okamžitě natočit, ale byl jsem nasraný. Prostě. Dejme tomu, nebo to, abych byl správně, že já jsem se spletl, já jsem fakt taky. Talent, tež někdy. Ale dejme tomu, jak jsem viděl prostě kanál jsem máma, tak jsem to nenatáčel hnedka, protože byl jsem na straně a prostě ty vole, já jsem nemohl natočit, já jsem prostě, já bych mluvil totální hovna, nadával bych a já jsem nechtěl tak se nadávat prostě. Takže prostě uznání obrovské Fetimu za to, co natáčí, i přesto, že prostě někdy se chová trošku jak blázen, je to furt lepší, jak Pstruh a další kanály, které jenom hejtujou, prostě tady jenom hází špínu na lidi, kteří prostě umí natáčet vysloveně. A umí natáčet, jenom prostě oni chcou získat sledovanost. Prostě lidi, jestli se vám někdo hejtuje, Mad Bros, já docela i Mad Bros podle mě jsou Mad Bros podle mě i top youtuberi. Natáčí dobrý videa. To, že teďka někdo nadává na nich natáčet ty vážné videa. Ano, já bych chtěl taky, aby lidi bavili a nedělali tyhle ty videa tak často. Ale prostě dneska už se bavit lidi nedá. Lidé prostě už ani nemají rádi, když to video je zábavný. Prostě už ani nechcou zábavný videa, oni chcou už prostě jen reakce a proto taky jsou tyhle ty vážné videa na YouTube tak často. Prostě tak to je a tak si myslím, že to ani nezmění. Tohle video mimochodem má už skoro 34 minut, takže já bych ho tady chtěl ukončit, takže chtěl bych říct něco na závěr, takže lidi, nesledujte hovna, jo, takže nesledujte prosím vás lidi, jaké Pstruh, protože ti vám lidé budou házet do očí, že mají rádi takového youtubera a pak stejně na něho budou házet špínu, takže když budou někoho obdivovat, tak si za měsíc, když natočí nějaký špatný video, tak ho budou nenávidět. Prostě, ano, když někdo natočí blbý video, tak ano, ten člověk se může v tom vyjádřit, ale trošku jiným způsobem. Ne, že mu tam ten člověk bude říkat, že ten největší debil, ale jestli prostě třeba měl tam ten člověk říct jinak, nebo neměl se to chovat takhle, tak jim klidným způsobem to říct a říct způsobem prostě, aby to neznělo jako kdyby hejt, jo, až tak jako tvrdý hejt. Prostě tak nějak. Takže na závěr vám chci říct teda, že vám moc děkuju za to, jak mi sledujete. Jsem rád, že mě nikdo zatím nehejtuje, že o mě neudělal video, když mi Mikro napsal pod video. Doufám, že o mě to video neudělal, protože já nechci jeho video rozebírat. Já už ho nechci popravdě ani rozebírat, jako už ho, já už ho popravdě kašlu. Možná už ani nebudu rozebírat jeho pesničky, protože já nevím, prostě to se všechno uvidí, jak, jestli budu mít na to vůbec náladu také videa dělat. Takže tak. Já vám strašně chci poděkovat, že mě sledujete. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tím teda čus.